Rok 2022 je tu a snad každý z nás si v novém roce přeje určitě jen to nejlepší. My jsme na posledním zasedání vsetínských zastupitelů zjišťovali, co by popřáli oni Vsetínu a jeho obyvatelům. Já bych všem rád popřál to, aby měli šťastný život, který bude bez nějakých obav z různých strachů, ať už reálných nebo virtuálních. Popřál bych jim a přeju pevné zdraví, radost a pokoj a aby jim vyšlo, aby vám všem vyšlo to, co potřebujete. Já bych popřála především zdraví, protože to si myslím, že dneska není klišé, dneska si ho určitě nikde nekoupíme. Pokud budeme zdraví, tak si můžeme plnit i svoje přání, která máme, a přála bych všem lidem na Vsetíně, abychom v příštím roce zvládli vlastně to, co nás všechno tady čeká. Jak víte, s tím nádražím nebude to lehké, budeme mít město hodně ucpané, ale doufám, že to všichni přežijeme, že si budeme držet vzájemně palce a budeme se snažit vše vybudovat tak, aby město vzkvétalo, a ať už potom, jak jistě víte, na podzim jsou volby, ať už tady bude sedět na té radnici kdokoliv, tak věřím, že vše je nastavené tak, aby udrželi kontinuitu a to město se skutečně proměnilo v město krásné, rádi bychom tady všichni žili. Kromě toho zdravíčka, tak ať se můžeme vrátit k normálnímu životu, to znamená, děti ať můžou normálně chodit do školy, normálně můžou sportovat, ať můžeme sportovat my dospělí, po sportu si zajít na pivo a prostě normálně žít. Já myslím, že zdraví a myslím si, že takové té trošičku rozdělené společnosti, očkovaní, neočkovaní, přívrženci toho, bych hodně přál, abychom v těch osobních vztazích se měli rádi, abychom opravdu si dokázali odpouštět, dokázali naslouchat, dokázali spolu mluvit a aby se nám pracovní věci, v kterých třeba spolu nesouhlasíme, nepletly do toho osobního. Já bych popřál všem svým spoluobčanům hlavně zdraví, pohodu a blízkost těch lidí, kteří chtějí mít blízko. To je asi to nejdůležitější. Takže krásný rok 2022, bez covidu a bez všeho, co v životě nechceme. V prvé řadě zdraví, pohodu, lásku, štěstí v celém příštím roce a všem Vsetíňákům to, aby ten příští rok a všechny ty další spěly k modernizaci a k vylepšování prostředí ve městě a k tomu, aby jsme se cítili dobře a mohli být na město hrdí. Vsetíňákům bych popřál plné divadlo, plný stadion, aby mohli být lidi venku, aby se mohli potkávat a hlavně teda samozřejmě zdraví. Já bych chtěla popřát občanům hlavně, aby byli spokojení, aby se vykašlali na to, co se kolem děje a poslouchali svůj vlastní rozum. Přeju jim hodně milých úsměvů bez roušek a hodně milých setkání bez rozestupů. Já bych popřál, abychom dokázali myslet nejenom na sebe, ale samozřejmě, abychom dokázali myslet i na druhé, a abychom dokázali myslet i na ostatní lidi a taky třeba nejenom na ty lidi, ale na celou planetu, která nám dává život. Ráda bych všem z celého srdce popřála, aby ten rok 2022 měli pevné zdraví, jako oni sami a pak jejich rodiny, aby místo toho, že jsou třeba v té rodině i mnohdy rozdílné názory, aby vždycky drželi spolu, protože ať mají, si užívají života, byť některé věci mohou být jinak a mohou platit nějaká omezení, a jenom z celého srdce přeju, ať ten život žijí naplněný, ať ho mají co nejdelší, ať mají pevné zdraví. Do nového roku hodně štěstí, zdraví a lásky a dobré kamarády v blízkosti. Veselé svátky. Do roku 2022 hlavně to zdraví, pak pohodu, zachování si zdravého selského rozumu a pokud možno už tak trochu lepší situace, co se týče mého oboru, snížení nebo nevymizí nikdy, ale naučení se žít s covidem, popřípadě s jinými dalšími viry, které nás budou v budoucnosti ohrožovat a budeme se muset s něma naučit žít opět tak, jak to bylo v dějinách lidstva. Takže hlavně to zdraví a pohodu, spokojenost, trochu toho štěstíčka taky, fyzické, psychické odolnosti a zdatnosti. Já bych nám popřál hlavně to, aby jsme se mohli společně potkávat, aby ty naše komunitní akce velkolepé, které tady bývaly kdysi, aby nezůstaly jenom vzpomínkou, ale aby se opět vrátili, aby jsme se mohli potkávat v divadlech, v kulturních sálech, v kinech, aby jsme se mohli potkávat venku a radovat se, aby jsme se co nejdřív vyrovnali s tou epidemií, která tady je. Takže hlavně zdraví a pohodu, protože
přijde mi, že jsme teďka takový trošku nervóznější, takže aby jsme se zase zpátky sklidnili a tady ty naše valašské hlavy, aby dali všechno dohromady a aby se svět vrátil do normálu. Do nového roku 2022 pokoj a zdraví. Do roku 2022 přeji občanům Vsetína všechno dobré, to znamená hlavně zdraví, štěstí a pohodu v kruhu rodiny. Hlavně tady nám Vsetíňákům bych přál, aby jsme zažili baráž hlavně s tím naším největším konkurentem, jak my říkáme, Gottwaldovem, a aby to bylo úplně úžasné, ten souboj s ním, a já si myslím, že tak dopadne, a hlavně zdravím přeju. Já bych popřál všem občanům vlídné město, kde se dá v klidu spát a kde děti mají si kde hrát. Do nového roku bych rád všem popřál štěstí, zdraví, to je důležité, a samozřejmě nějaká splněná očekávání, přání a hlavně pozitivní náladu. A k přání všeho nejlepšího do roku 2022 se připojuje i redakce regionální televize.cz.